Takže čus, dáme pánové, tady je druhý part Resident Evil 3 Nemesis. Hrajeme za Jill Valentineovou, policajtku, oddělení Stars, rekunské policie. Dobrý, hej, pokud jste viděli někdy film Resident Evil 2, tak tam vlastně taky hraje. Ta, Jill Valentineová, jak se jmenuje ta herečka, tyve, teď si nespomínám. Nějak Sienna, Guile, no něco takového, to je jedno. To nemůžeme řešit, každopádně pokračujeme hned dál. Musíme... Dobrý, jsem zpátky, mě spadla hra. To vše. Tak. Musíme jít nejdřív... Počkej, ale počkej. Ne, tady. Já jenom teď jsem si nemohl vzpomenout. Hej, tady vás je, ty vole. Jo, rychle sem, zaběhněte. A tady právě je ta karta, ne? Vyloženě Jill Valentineová. Její fotka. No, jaký rozmazaný letérn. Tak a nic asi jiného, myslím, že tady není. Není. To ani neskoušejte podpalovat ten obraz, to platí jenom ve dvojice, jo. Takže ten zapalovač fakt nepotřebujete. Dobrý, jdeme zpátky, to je všechno, co jsme potřebovali. Na druhou stranu nechoďte, tam je to plný zombíku a jsou zadělané dveře. Tak, teď můžeme konečně... Počkej, co jsme sebrali, jo, tu kartu. Se musíte vrátit zpátky do té hlavní té místnosti. Do toho, k tomu počítači. Jo, sem vložíte tu kartu a zjistíme ten kód správně. Tak, kolik je to teda? No. 0131. No, dobrý. Tak, tady ještě tak mapa policejní stanice. Je tady i safe, vidíte přeci stroj. Tak, 0131 patří k trezoru. A získáme klíč od místnosti Stars, kde si sebereme právě ten šperák. A ještě asi nějakou zbraň podle mě. Víte co? Zase budeme drobíček víc a víc vybavení. Tak, šup nahoru. Ej, čumte, co jich tady je. Ty máš nějak naspěch, ne? Ty vole. Ovada. Čekaj, ještě srči. Tobě uteču, kámo. Me. Tak, počkej, když jsme nebyli v tom. Hej, já jsem kokot, když jsme nebyli přece v tom. V tom trezoru, já jsem idiot. To je, magor. Hej, tak to se omlouvám, to je prostě jenom, jak jsem zbrkli. Jsem zapomněl na ten trezor, ne? Tak, sem jsme měli jít ještě. Tady. Nula. Jedna, tři, jedna. Pora. Tak, to je ono. Tak, teď už můžeme nahoru. Jsme tu. Tak. Tady ten šperhák, to potřebujem. Ještě by tu měly být nějaký blbosti. Jo, tady. Náboje, super.
Tak, to by mělo být asi vše, ještě se mrknu tadyhle. Už máme jednu tu magnumku v tom inventáři, ale to je jedno. Dobrý. Tuhle ten typek Carlos, s tím se potom seznámíme, potom ještě ve hře. To bude taková náš kámoš, prostě takový, co nám bude pomáhat. To uvidíme potom. Nebo spíš za krátkou chvíli. Ty vole, já jsem i... Mry. Tak, a teď je Nemesis, ale já prostě před ním zdrhám, protože to fakt to nemá cenu. Ono chvilku mu budete utíkat, pak je to dobrý. On vás chviličku bude teda honit, ale... Wow. Dobrý. Tak, pryč z policejní stanice, to jsme docela proběhli rychle. A teď se právě víc času budeme zdržovat tadyhle. Právě v těch uličkách města prostě, jo. Vidíte, že už je drbě tmavo. Už i hydrant přestal stříkat. Tak a ten šperhák právě potřebujeme sem, ne, tady jsou takové dveře. A sem. Ale nebojte, sem se ještě vrátíme. Tady to takhle na ten začátek. Aha, nemám místo. To nevadí. To přežijem. Tak. Pojďme asi kam papem, tyhle. Asi. Já nevím, jestli to mám uložit teďka na tom parkovišti, nebo... Ty vole, vždycky dám idiot. Okay. Jdeme dál. Počkej, ale teď jsem... On bude fakt plný inventář. To je jedno. Ne. Jsem nechtěl. No. Dobrý. Tak, prolezeme ještě skrz parkoviště. Vezmeme to ještě rovnou k restauraci a... Pak zase ukončím asi part. Jestli vidíte tam, jak to bliká nebo praská nebo to, tak to musíme sebrat, ale jelikož fakt nemám místo, takže musím si jít vyložit. Tady máme save point. Tak. Máme jako docela dost, jako jsme dobře vybaven, takže myslím jako, že by průser nemusel být. Šperhák si ještě necháme, tam ještě budeme potřebovat. Save zatím ne. Dobrý. Jo, teď se musíme vrátit zpátky. Počkej, jsou ještě nějaký náboje.
Tak, vrátíme se pro to ještě. Ten kabel právě budeme potřebovat potom do té tramvaje. Aby jsme nahodili. Ale rovnou se teďka vyložíme v krabici, protože ten teďka hodně dlouho potřebovat nebude. Tak, projdeme skrz tady tuto. A je tady taky doporučuji zdrhat, ať se zbytečně nezdržujem. Tady je tak mapka. Druhý části města. Vidíte, prostě tu ty kraviny musíme projít, jo? Papírnu, restauraci, substation, co to je? Jo, nástupiště nebo něco takového. Počkej, ne, co je substation? No teď nevím, ale to... Tady je vlastně benzínka, tady je ta trolej, právě jsem se potřeba dostat. Dobrý, to nevím řešit, to prostě průběhu hře se tam dostane. Jo, teď si vezmu tuto, protože teď bude takovej odporný monstrum a... Aby mi zbytečně nenakopalo prdel, tak si vezmu tuto. No není těžký ho zabít, ale... Ta brokovnice je prostě účinná jako. No a je to, ne? Spora. Tak, připravíme. Tak. Se musíte vydat, počkej ještě. Většinou ty mrtvoly vždycky něco mají. No, to. Tak zatím si projdeme tu restauračku. Počkej, ale já musím si šetřit místem, ty vole. Pasme na to. Hej, nevím, ale... Teď vím, že bude ten boss fight, nebo něco takovýho. Dobrý. Tak. Pomocí toho šperáku si tady otevřem tu skříňku. Vezmeme páčidlo a páčidlem si otevřeme ten poklop tam v té kuchyni té restaurace. Jsme teďka proběhli akorát. My name's Carlos, Corporal of Umbrella's Biohazard Countermeasure Force. What's your name? Jill, did you just say you belong to Umbrella's army? Yeah, we came all the way out here to save you civilians, but the mission went bad the minute we landed. Jo, teď se můžete vybrat, co udělat, jo? Buď se schovat pod zemí, nebo v kuchyni, já většinou dávám tu kuchyni teda. Ale můžete to vyzkoušet, jak chcete. Are you crazy? You could have barbecued both of us. Tak jsme drobíček srazili k zemi. Nicméně, co jsem chtěl říct, tam dole v tom podzemí nic není. Tam ani nemá cenuchu. A je to tady, ty vole. Tak to jsem nečekal. Je moment. Nebude boss fight, vole, jestli chcípnu, tak to je v hajzlu, protože jsem si nedal save, nebo dal. Teď nevím.
ty vole, tak to ne, prosím. Dělej, vstavy, vstavy. Šup. Já dám radši rychle. Tak to. Ej, musíme ho zabít. Ne. Jo, jak jste se všimli, že furt říká to Stars, jo, protože on jde po těch členech toho Stars, jo. Takhle to bylo i v tom filmu potom. Tak počkat. No dobrý, už je plný. Když hrajete potom za ten těžší mod, tak většinou, když ho takhle zabijete, tak z něho vypadne nějaká součástka do zbraně nebo něco. Jo. You wanna ask me out? All the foxy ladies love my accent. It drives them crazy. What? Keep dreaming. Tell me, why did Umbrella send your team in? We're here to rescue the civilians. Don't lie to me. Umbrella is the reason why this whole mess began. Look, we're just mercenaries, hired hands. Do you really think the master would tell his dogs why they have to retrieve the stick he just threw? If you want answers, you should talk to someone else. I am not with Umbrella. Believe it or not, we're only here to rescue the civilians. If you can trust me, then help us. Think about it. No dobré, to by stačilo. Hej, mi se bugli. Ne. Pora. Tak, asi dám save. Pač už hraju zase nějakou delší dobu, že jo, asi. No dobrý. Tak počkat, tady si seberu tyhle ty kraviny. Tak. Kliku. Tu budem potřebovat potom později. To si necháme. Ale... Nebo takhle, spíš si zatím dáme pryč. Počkej, si to budu spíš brát takhle. Tuto nepotřebujeme. Šperhák už taky ne. Akorát si připravíme ten diamant. Jo. Vezmu si to. Ještě nějakou lékárničku. Ta, do té krabičky. To je strašně dobrá ta krabička. Jako. To v těch starších dílech vůbec nebylo. Nemáte jenom takhle do toho... vložíte. Celkem tam můžou být jenom tři. Hej, to je pro dnešek zase všechno. Já vám děkuji za shlednutí. Lajky, komentáře, odběry. A jo, já si potom teda vezmu tu pásku. A u příští pár budeme řešit tu radnici. A nebo otevřeme si radnici a půjdeme právě na tu benzínovou pumpu a tu tramvaj. To budeme řešit příští pár. Takže zatím čus.